few points more comfortable than us. That's all. was very close, I think. Yeah, at the beginning, yes. Probably the first set they were better than us. Later was very close. I feel that we played well later on. We started to return more and to be more aggressive. So after anything could happen. No, we have been 7-0 in the super tiebreak. No. Well, it's different. No, it's great. I always love it. The team events. I have been very emotional playing Davis Cup for my country during all my career, through the last couple of years. Getting older have been a little bit more difficult for me with so many injuries that I had, but play for just not by myself is something that I love it. Tak ono jenom ten fakt, že samozřejmě jsme na tom kurtu byli spolu poprvé, je o něco složitější, než když hrajete proti klukům, kteří nějaký čas už spolu strávili, a tak o to je to samozřejmě složitější, ale jak už tady bylo řečeno, tak si myslím, že ten začátek byl z naší strany možná lehce pomalejší, fakt škoda, že se nám nepodařilo podržet, dostat se do stavu 3-3, nebo možná ještě víc v tom setu, pak samozřejmě už jsme se začali daleko víc zlepšovat a si myslím, že to bylo dneska strašně, strašně vyrovnané utkání v závěru. Opravdu to bylo o jednom, o dvou míčích a je to škoda, ale i tak si myslím, že to bylo dobrý utkání. Tak musíme nejdřív počkat, jak přesně jakou sestavu oni zvolí nebo jak ty zápasy rozhodí. To je jedna věc. Druhá věc je prostě takhle je to stejný pro všechny. Tohle je, nebo takový je to formát na tenhle dlouhý víkend a s tím jsme do toho ze začátku šli, nebo aspoň já, takže nevidím v tom nějaký velký problém. Jako tady je to strašně vyrovnaný a člověk musí být nachystaný, podat co nejlepší výkon a pak se jakoby rychle před tím zápasem adaptuje na to, kdo bude jeho soupeř.